Dobrý večer, milí sázející, začíná Sportka. Byl říjen roku 2015 a vy jste měli velkou šanci v Superjackpotu vyhrát 293 milionů korun. O rok později pak v září Superjackpot vyšplhal na 256 milionů korun. To ovšem, dámy a pánové, není nic proti 6. srpnu 2017. Věřím, že mezi vámi není nikdo, kdo by si dnes nesadil. Byla by vážně škoda a troufám si říct i chyba, kdybyste to neskusili. Dnes hrajeme o 303 milionů 800 tisíc korun. Je mi jasné, že přemýšlíte, co byste s tolika penězi dělali. Tak si přemýšlejte dál, my jdeme losovat první tah. Je pravda, že o takto vysoký Superjackpot jsme už dlouho nehráli. Uvidíme, jestli na konci pořadu někomu z vás velmi výrazně změníme život, nebo budeme ve středu při dalším losování hrát ještě o vyšší částku. 2. 29. 17. 46. 19. 37. A uznáme i dodatkové číslo 16. Čísla prvního tahu uznáme. Tady je druhý tah. Ve studiu samozřejmě nechybí notář, který kontroluje průběh celého losování. A už netrpělivě čekáme na 7 čísel druhého tahu. První z nich je tady. 36. 35. Pokračujeme dál. 25. 11. Věřím, že jste si dnes vsadili také na číslo 31. 49. Dodatkové číslo je 5. Abyste vyhráli Superjackpot, musíte být úspěšní v šanci. A než vylosujeme 6 čísel, dovolte mi, abych vás pozval na páteční mimořádné losování Sportky. ...349 946. Mám velkou radost, protože máme dalšího milionáře, který vyhrál přes 8 milionů 400 tisíc korun. A pozor, ve středu hrajeme o 309 milionů, tak si nezapomeňte vsadit. Hezký večer.